co je vlastně v tom balíku. Tady to je vypínač, jo? A když se tady takhle zmačkne, tak je tma. My celou dobu uvidíme jenom ty stíny. Jenom ty stíny toho velkého vzdáleného světa tam venku, mimo jeskyně. Ty to vedeš monolog. Tak monolog bych tomu neříkal. Počkej, ty máš pocit, že to tady smrdí. Jo, hned jak jsem vyšel, tak jsem řekl, Ježíši Kriste, tady to smrdí. Páchne to tady jako... Ty jsi toho názoru, že tenhle byt smrdí? No tak si čichni. Ale ty si myslíš, že můj kostým pobouří? Zajímáš se jenom o mý paroží, a ne o mě jako o člověka. Teď se bude tancovat!